Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v prvním týdnu návratu tvého srdce. A v tomto videu se podíváme do všech možných zákoutí pomocí karet, které jsem si tady připravil. Mám tady i vytištěné podklady, pracovní sešit k tomuto online semináři a dálkovému procesu. A pokusím se tady s váma projít úplně všechno, co mi přijde. Když jsem se na vás ladil, chodilo mi v tomhle tom úvodním videu říct maximum informací pro celý ten dálkový proces. A to z toho důvodu, že jsem cítil, že všechny informace potřebuji dát tentokrát na začátku, abyste si je všechny jako osahali, nasáli, mentálně zpracovali a pak se v klidu ponořili v těch dalších týdnech do energie meditace, do energie nevědění, aby vám případně všechny informace sami chodily z toho balíčku, z toho penza, které vlastně tady dnes dostanete. A když vám nic nepřijde, tak to bude v pořádku. A když vám toho bude chodit spoustu za sebou, tak je to taky v pořádku. Mám tady připravené různorodé karty. Karty nebeské brány, velké mistrovské karty, čakrové. Mám tady karty mahjongu. Mám tady věštecké tyčinky a karty drahých kamenů, andělské klíče, tarot a tady mám po ruce špalíčky. Samozřejmě, aby jsme si mohli pomocí automatické kresby něco zjistit, mám tady i desky a hlavně pracovní sešit. No, já možná začnu tím pracovním sešitem. Víte, není pro mě důležité, jestli si ho vytisknete, anebo ne. A nechávám to na každém z vás. A je možné, že si rádi svoje pracovní pokyny otevřete jenom na tabletu anebo v počítači. Každý to máme jinak. A já si rád vytisknu. A pak si s nima rád jako pracuju a listu a maluju si do nich a podobně. A k tomuto procesu jsou jenom tyto jednoduchá skripta. Víc pokynů, než je tady v tomto sešitu a v tomto videu, nedostanete. A pojďme se na to podívat spolu. Já to nebudu číst, jenom si to vždycky prolítnu očima a řeknu vám, co mi k tomu chodí. A možná se nám vlastně otevře struktura toho online semináře. V prvé řadě tady máme stránku, která se věnuje úrovni, do které můžete sestoupit v tomto dálkovém procesu kombinovaném s online seminářem. Jde o to, že žádná z těch hladin není špatně. Jo? A když to teď velmi zjednoduším, někdo zůstává rád nad hladinou a někdo se velmi rád noří hluboko. Ten, kdo se mnou prochází online semináři a dálkovými procesy, možná tento systém už zná. V každém případě tady máme rozpětí nad hladinou až 3 metry pod hladinou. Tak, pak tady máme rozpis, co se bude dít v každém jednotlivém týdnu. Tedy první týden mám nazvaný jako nastolení milosti, druhý týden je věnovaný meditaci bodhi, třetí týden meditaci svolávání střípků tvého srdce, čtvrtý týden je tu kvantová meditace na léčení tvého srdce a pátý týden je oltář jako zastavení pro srdce. Takže máte to tady rozepsané, o čem cirka ten týden je, jaké obdržíte video a řekněme zjednodušeně, co je jeho cílem nebo o čem tak cirka je. Takže no surprise,
prostě všechno víte dopředu. No a pak tady máme také seznam magických olejů, které budou k dispozici na oltáři v 5. týdnu dálkového procesu. S těmi můžete pracovat na dálku, máte tady popsáno, jak toho využít, jaké oleje budu používat a jaké energie tedy můžete použít ke svému procesu osvobození. Pak tady máme ještě poselství pro každý den procesu v týdnu 1 až 5. A vlastně tak je to dovedeno až do konce. Na každý den máte inspirační větu. A to, co bych chtěl zmínit, je jedna taková typická, vezmu tady třeba příklad den 2. Inspirační práce pro tento den. Někteří lidé hrají dramata, aby se vcítili sami do sebe. Dokáží zdramatizovat skoro všechno. Dramatizuješ také něco? Vyprávěj sám sobě. A to vyprávěj sám sobě se v různých obměnách tady objevuje ve všech těch 5 týdnech. A někde je dokonce napsáno vyprávěj sám sobě nahlas. Víceméně bych byl rád, kdybyste skutečně vyprávěli sami sobě nahlas dané věci. Protože vám to bude pomáhat zvědomovat ty jednotlivé oblasti. Přičemž, když to zvědomíte, když to pojmenujete nahlas, můžete s tím pracovat dál tak, že začnete ty věci zapisovat do svého pracovního deníku, který vám také doporučuji vyrobit. Samozřejmě bude záležet na hloubce té práce, kterou si zvolíte. Někdo se k tomu prostě nedostane, ať už z důvodu časového nebo jakéhokoliv jiného. No a na konci tu máme ještě jednu takovou stránku, kde máte doporučení nad rámec online semináře, kde je například malování jako terapie a mantry jako osvobození od tíhy. Mám tady, a já to tady chci i říct, doporučení na určité věci, které si můžete pořídit, třeba CDčko, a chtěl bych, abyste věděli, že nejsem v obchodním kontaktu s žádným odkazem, na který tady vlastně směřuju. Tak. A na konci ještě takové drobné prohlášení, které se týká toho, že v tomto dálkovém procesu v jednotlivých videích odkazu k rozličným náboženským směrům pomocí těch videí. Jsou to takové drobné střípky a cítím, že to je takové poťukávání na dveře boží z různých stran, z různých směrů, tak, jak nás k tomu odkazovala karta výprava hledání božího domu v prvním v úvodním videu, které jsem zveřejnil na YouTube. Takže vlastně tenhle ten proces se tvořil sám ve smyslu, že se mu dával absolutní volnost. Překvapilo mě také, že se mám k určitým věcem například vracet. A překvapilo mě i tento aspekt toho náboženství, té víry. Možná si někdo z vás potřebuje něco ujasnit nebo vyčistit. Berte to tak, že to je takové poťukávání na ty boží dveře. Tak to je, co se týká pracovního sešitu. No, proces má 5 týdnů. První týden je, nebo začíná tím dnem, kdy se online seminář spouští. Pro vás záleží, kdy do něj vstoupíte. Pokud do něj vstupujete ve čtvrtek, váš první týden je čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Pokud do něj vstupujete v neděli, vaším prvním týdnem je pouze neděle. A samozřejmě já to takhle říkám, ale pokud jste prošli u mě online semináře, víte, že vám ty, řekněme, e-maily chodí po určitých časových obdobích, takže záleží pouze jenom na vás, jak si tu práci zorganizujete. Pokud chcete
a doporučuji si ty e-maily odkládat do nějaké složky a ten první týden si potom natáhněte. Jo? A udělejte to třeba tak, že si ten první týden dáte až od pondělí nadcházejícího týdne, abyste to neměli potom tedy takto, řekněme, časově rozhozené. Dokážu si představit, možná to říkám trochu složitě, že někdo vstoupí do procesu ve čtvrtek, pro něj první týden bude čtvrtek, pátek, sobota, neděle, nicméně pokyny k dalšímu týdnu dostane opět zase ve čtvrtek. Takže já bych to viděl spíš tak, abyste si začali tím celým, řekněme, celým týdnem, takže to pondělí si stanovte jako začátek procesu a pokud jste vstoupili ve čtvrtek, prostě si jenom počkejte. Já nikdy, a to uvádím na rovinu hned teď, nikdy netvořím energetické schránky přesně od do. A je tam vždycky nějaký přesah. Konec konců s oltářem si pracuju celoročně v různých dálkových procesech, takže já když od vás dostal objednávku, tak už jsem si vás vlastně dal na oltář v podobě takové figurky, ampulky s vaším jménem, s datem narozením a nemám vás tam od do. Mám vás tam od pocitu k pocitu. Ano, hlídám si ten časový rámec, ale není to, že poslední den procesu a šmik a hned vás dávám pryč. Jo, vždycky tam si počkám na to, až ten proces pro každého z vás dojede. Dělám to i z toho důvodu, že v tom dálkovém procesu fungují, řekněme, něco jako hromadné energie, jo, že každý z vás něco do toho procesu vnáší. Každý z vás v určitý moment něco zpracuje. A to se odráží v tom poli toho oltáře. A já potom s tou energií pracuji jako s celkem a převibrovávám to, dejme tomu, co to takhle můžu říct, a vlastně se to odráží zpětně hned jakoby ke všem z vás, takže můžete cítit takový proces nabobtnávání jakoby v tom dálkovém procesu, který souvisí právě s tímto. Jo, že každý z vás v jiný moment něco zpracovává a hned se to vkládá jakoby zpětně do toho pole. Ano, teď mi tam chodí, že tak, jak jsem tady hovořil o těch magických olejích, které budou k dispozici v pátém týdnu, tak mi chodí, že skutečně ano, až v pátém týdnu procesu pro vás. Je to tak nastavené, je to ochrana pro ten dálkový proces, abyste si na to počkali, protože ten moment bude ten správný moment. Nejdříve potřebujeme a něco uctít, nejdřív potřebujeme svolat to naše srdce, vyléčit ho a teprve pak na něj můžeme použít ty magické oleje k tomu dočištění, řekněme to takhle. Tak to jenom tahle věc. No. A možná dám už teď sešit spokyny stranou. A chodí mi vzít si tady mistrovské karty. Vytáhnout jednu a podíváme se, kam nás zavede. Cítím, že to vlastně otevře ten proces návratu tvého srdce. Je to takový, řekněme, takový energetický otisk, energetické razítko, a zároveň silná, mocná energie, která nás bude podporovat. Orion, který je spojený s vizemi. Tak pojďme si to přečíst. Vize životní cesty, intuice, spojení s vyšším já, jasnost,
jasné poznání. Energie Oriona přivádí do souladu s vlastní životní cestou. No, já to teď takhle teď na chvilku zastavím. Chodí mi přizvat energii zasvěcení Oriona. Jo? Takže ji budu používat. Zohledním to při té dálkové práci. Cítím tam energii uzemnění. Uzemnění, ve kterém můžeme v bezpečí vlastně tvořit energii vizí. Tak, dobře. Je možné si uvědomit nejbližší kroky a možnosti, které jsou v souladu s životním plánem. Je tak možné snadněji učinit rozhodnutí. Energie Oriona posiluje spojení s intuicí a s vyšším já a aktivuje třetí oko. Tak, znovu to založím a řeknu, co mi chodí. Tak, jak budeme čistit to srdce a svolávat ho a dělat s tím tyhle ty cukrbliky, tak se vlastně bude obnovovat tok energie mezi srdcem a čakrou třetího oka. Jo, je to takový, tak můžete si to představit jako takový kruh, který spojuje vlastně tyhle ty dvě čakry, takže cokoliv se tady vyčistí v tom srdci, okamžitě se to projeví v intuici. A ta moje zkušenost osobní s probouzením té intuice je, že to nemusí být vždy příjemné, že to může být tlak na oblast třetího oka, pocit, že mi někdo ťuká zevnitř čela ven a můžou tam propuknout v noci i poměrně divoké sny. Berte to jako probouzení té intuice a pokud budete cítit, že to ve vás vzbuzuje úzkost, a pak bych si plosky nohou pomazal olejíčkem a teď čekám, jaký olejíček mi přijde. Pačuli, ale velmi opatrně, protože pačuli, pokud ho znáte, tak to je olejíček velmi... velmi silný. takže pokud bych měl pro nás ten proces doporučit olejíček, jakože tady oleje nedoporučuji, éterické, tak pačuli. A pak bych samozřejmě přidupával a také stahoval energii z těla do země. Tak to mi tam chodí. Můžeme číst dál. Jde o tvé příští kroky. Možná, že se právě nově orientuješ a něco se v tvém životě mění. Tušíš, že k tobě přichází něco nového, ale ještě nevíš co. Možná, že stojíš před začátkem nějakého nového projektu a pochybuješ, zda je to, co děláš, správné a jaké kroky by měly bezprostředně následovat. Možná máš pocit, že stojíš na křižovatce a nevíš, kterou cestu si zvolit. Zoufáš si, místo aby tě mnohost možností těšila. A tady mi chodí, že se vám v průběhu těch 5 týdnů může vyjasňovat ta cesta sama o sobě, aniž byste to třeba čekali. Možná jste vstoupili do tohohle procesu, že si chcete něco vyčistit v té lásce, no ale bude se vám zřejmě přeskládávat i úroveň toho životního směrování, tak buďte k tomu jako pozorní a zkuste to neschazovat ze stolu, pokud se tam to téma objeví. Jo, něco jako, a tak já jsem si přece objednala proces o srdci a teď prostě mě to tady nutí si vyjasnit svoje směřování a kudy se mám dát. Že bych to nebral jako chyták, ale bral bych to naopak jako způsob, jak některé věci vyřešit elegantně. Jo, že tím, že se budu zaobírat svým směřováním, a dávám svoji pozornost sobě, uvolňuji pouta ke vztahům, které jsem chtěl řešit a ty vztahy se řeší sami. Tak. Obrať svůj pohled do nitra s důvěrou, že se ujasní tvé nejbližší kroky. Přijmi vizi tvého vyššího já, věnuj ale také pozornost zdánlivě náhodným poselstvím a setkáním, neboť mohou obsahovat skrytá znamení. No a tady bych upozornil na jeden fakt, že i když vy si budete žádat o působení magických olejů v posledním týdnu,
tak já s nimi pracuju v průběhu celou dobu a je tam spoustu takových, které pozměňují vlastně energii člověka, převibrovávají vás vlastně do, řekněme, energie většího sebevědomí a tím se pozměňují vztahové struktury, takže vám do toho života můžou vstoupit noví lidé, tak k tomu buďte pozorní. Nebude to náhoda, mohou vám přinést skutečně nějaké poselství, anebo s nimi máte navázat kontakt. A je tam hodně v tomto online semináři i akcent na sexualitu. Jo, tak mi chodí, abyste si i užívali tu erotiku, abyste se jí také nevyhýbali, jakože chci řešit jenom lásku. Ne, že to je i součástí toho všeho. Já, když se jako ladím na ten proces, vnímám ho jako takovou, já nechci říct spirálu, ale vlastně nic jiného nenapadá, spirálu, ale ta spirála, já ji vnímám jako takovou velmi barevnou, v odstínech žužu, jak se tak vyne, a teď je hustší, a teď je říčí, a teď je košatá, a teď je tenká, a mění se to. A vůně, cítím i vůni, intenzivní vůni. Je možné, že i vaše prožitky v tomhle tom dálkovém procesu budou podobně, jako se vyvíjet. Co ve svém životě v momentální situaci považuješ za důležité? Čeho chceš dosáhnout? Kam tě volá tvé srdce? Kde nyní stojíš? A jaké budou tvé příští kroky? Co ti brání v dosažení cíle? Jsi skutečně připraven znovu začít? No a mně chodí, že se na to spolu máme tady podívat. Aha! Chodí mi nebrat na to svoje karty, ale že na to mám vzít tarot kosmický rod. Já teď jenom přemýšlím, když tady sedím, kam jsem ho tady schoval. Tak mi dejte vteřinku, než já ho objevím. Já ho tady někde musím mít. Tak si tady projedu ty svoje. A tady ho mám. Netradičně jsem ho šoupnul do nejvyšší poličky. Tak. A vyložení mi tady skutečně chodí podívat se na všechny tyto otázky. V každém případě není náhoda, že jste do tohoto online semináře vstoupili, takže jsou to otázky, které máte mít zodpovězeny. A my tím vlastně něco osvobozujeme. Jo? Já jsem říkal, že vlastně tenhle ten první týden vnímám v energii milosti a my potřebujeme zaujmout k sobě takový milostivější postoj. Potřebujeme se trošičku osvobodit, vymanit z neustálé kritiky sebe sama a z posuzování sebe sama. Ať už vědomého či nevědomého a cítím i od takových jako tlaků veřejnosti a kolektivního vědomí. Tak. Tak, když se na to podíváte, tak to je přesně to, o čem jsem hovořil. Ono to totiž skoro vypadá, že to považujete za důležité. Jo, ten útlak. A to, že vás okolí ovlivňuje, vlastně to vidíte jako velmi tvořivé, ale když se na to podíváte pozorně, tak se v tom necítíte vůbec dobře. Je to velký útlak a dobře, považujete ho za důležitý, za podnětný, ale pokud máme nastolit tu milost, tak tady se bude muset trošičku něco změnit. Co říkáte? No. Já musím říct, že tahle karta mě dostala jednou taky, osobně. Tak.
čeho chcete dosáhnout. No, tak to vypadá už líp. Už něčeho hmatatelného. Přijde mi, že se už nespokojíte, když by to mělo mít jenom duchovní charakter, když by to mělo být jenom éterické, neviditelné, nehmatatelné. Chtěli byste, aby to, čeho dosáhnete, byste se toho mohli dotknout. Aby to vydávalo vůni, aby to vydávalo zvuky. A ano, může to ve vás probudit takový hluboký pocit vnitřního uspokojení. Jo, tak jako vidíme toho muže na obrázku, jak je v té kontemplaci. Ano, může to ve vás tenhle pocit vybudit. Ale chcete dosáhnout něčeho hmatatelného. A pozor, netýká se to tohoto online semináře. To se týká těch vašich vizí, které má ten Orion za úkol tady jako otevřít. My se skrze toto dostáváme do energie návratu vašeho srdce. Když se podíváme, kam vás volá vaše srdce, tak nevypadá to úplně špatně. Hodně mě to evokuje jemný transformační proces, takže zřejmě ti, kteří prošli jemným transformačním procesem, tak prostě je to sem přivolalo, jakože si je to nasálo. A ostatní, kteří neprošli tím jemným transformačním procesem, tak se zdá, že srdce je volá jako k převibrování a k magické síle. Já tu magickou sílu v téhle kartě cítím hodně, už jenom proto, že když se podíváte na spodek, kde stojí postava, tak ona stojí uprostřed magického kruhu, který tvoří ten Uroboros. A já právě teď v tu chvíli sedím za svým stolem věšteckým, který je umístěný přesně v takovém magickém kruhu. A to, co vám vlastně navízím, je to převibrování. Jo? Proto tady jsem i hovořil o těch olejích například. Jo? I když budu pracovat samozřejmě i jinak, nejenom takto. Hodně mě tam teď lákají ty oči, že srdce vás vlastně volá do hlubin očí druhých lidí. A možná nejenom lidí. Vaše srdce vás volá také k dobrodružství. Se špetkou nebezpečí. Takže tenhle ten online seminář pro vás nemusí být, řekněme, o pocitu bezpečí, že se budete cítit bezpečně. A možná se ve vás otevřou nepříjemné pocity nebo i možná nějaké obavy, jestli to děláte správně, anebo se vám tam budou otevírat věci, pocity ohrožení z něčeho, co nedokážete pojmenovat. Nějaké strachy a obavy z neznáma. Hodně to neznámo mi tam chodí. Zvlášť pro ty, kteří se mnou nic neabsolvovali, to může být ohrožující. Tak to zkuste jenom pozorovat a vnímat to jako takové dobrodružství, což mě přivádí tahle ta karta k tomu, abyste byli ve, a chce se mi říct, hlubokém spojení se svým andělem strážným. Pokud budete ve svém spojení s andělem strážným, tak ten vás jemně provede celým tím procesem. Jo? Řekne, tady je to v pořádku, tady dej nohu z plynu, jo, tohle si neber osobně, tohle můžeš přejít, tomu se usměj, tady to si prodýchej. Jo, že vás takhle může vlastně jednoduše vést.
A možná vás to přivede i k tomu, že si budete chtít se svým andělem strážným povídat nahlas. A dokonce mu dát i jméno. Což mi tady chodí hodně silně. Že nemáte ke svému andělu strážnému hovořit v obecné rovině, tak jak se to dělá, milý anděli strážný, prosím tě o, jako tak jako formálně, ale možná vám tenhle ten proces pomůže v tom, abyste s ním začali hovořit úplně normálně, jako kdyby seděl naproti vám u stolu a bude po vás vlastně ta situace chtít, abyste mu dali jméno, abyste mu začali říkat jménem a abyste to jméno používali proto důvěrné a zároveň, chce se mi říct, rychle instantní spojení. On tam je vždycky, ale vy potřebujete takový otevírák, jak se s ním spojit. Já třeba používám formulku jméno mého anděla a já jsem dostal pokyn, aby ho nikomu nezděloval. Buď tu se mnou v tuto chvíli. Tím začínám náš rozhovor. Možná, že vám přijde nějaká jiná formulka. Ale pak s ním povídám asi tak, jako si povídám teď s váma. A mně chodí, že to potřebujete udělat. Takže jestli byste měli nějak začít v tomto procesu, tak utvořením tohoto vztahu skrze rozhovor se svým andělem strážným. Takže si otevřete sešitek, napište si bod číslo 1. Mně to teď tady chodí taky napsat, tak to taky napíšu. Bod číslo 1. Utvoř vztah se svým andělem strážným. Dej mu jméno. A možná vás zaskočilo to dej mu jméno. Mně přijde, že je to docela nápomocná energie, protože spoustu lidí se domnívá, že to jméno jim ten anděl strážný řekne. Když se ho budou ptát, jak se jmenuješ? Nic. Jak se jmenuješ? Nic. Tak já ti budu říkat a dejte mu jméno. A je to takové jako zjednodušení, ale vězte, že to není, že byste ho pojmenovali jménem, kterému nenáleží. On vám to jméno vlastně vloží na jazyk. Tak je to jenom taková pomůcka. Dobře, tak se posuneme dál. Kde nyní stojíte? No, vydá ho. Máme tady kartu vesmíru. Jo. Já se na to ladím. A mně přijde, že víceméně všichni, kdo vstoupili do tohoto procesu, jsou jako uvnitř sebe. Ano, že tam není nikdo, kdo by neměl spojení se svým nitrem. Takže kde nyní stojíte? Stojíte ve svém nitru. Jaké budou vaše příští kroky? No, to vypadá taky docela nadějně. Tady je vidět, že trháte ze stromu pomeranče nebo možná mandarinky.
Jo, je možná pravděpodobné, že vaše příští kroky jsou prostě trhat to, co je k dispozici. Sbírat plody vaší práce, ať už duchovní, nebo té skutečné. Chodí mi, že je to energie, ne že já beru, je to energie sklízím. Takže sklízejte. Sklízejte, co jste zaseli. I co se týká manifestace. Jo? Využijte, možná to říkám zbytečně, tenhle online seminář vlastně má hodně silnou manifestační energii. Takže ono vám to pomůže. Ono vám to vlastně pomůže manifestovat to, co už je vlastně téměř na dosah. Jo? Takže ono to jakoby popostrčí. Můžete si to představit jako golfovou hůl, která vám připinkne blíž ten míček k vaší jamce. Jo? V tom je jakoby manifestační síla toho online semináře, jo? Že vlastně vás to popostrčí blíž té jamce poslední. Co vám brání v dosažení cíle? Víte, co je zajímavé? Samotné vize a samotné představy. Takže asi už není čas těch vizí. Teď už je čas ty vize jako dotáhnout do konce. Spíš takhle. A? Možná, že už ty vize máte dlouho jako na zřeteli. Jenom jste si říkali, tak kdy to jako přijde, kdy se to začne dít, nebo tak očividně vám brání v dosažení cíle to, že se pořád na ně fixujete. Takže to bude o odpoutání. Což je zajímavé, protože když jsem se ladil na ten proces, tak druhý, třetí a čtvrtý týden mně přijde, že se máte úplně od všeho jako odpoutat. Jo, nehledě na to, a že jste v tom procesu, tak se vlastně i od něj máte odpoutat. Takže vy budete praktikovat něco jako odevzdanost. Dobře. Jestli jste skutečně připraveni znovu začít, je poslední otázka, na kterou se ptá Orion. Olala. No to víte, že jste. A jste přímo duchovně pověřeni. Tohle je takové jakoby splnomocnění. Takže tady jsou všichni ti, kteří tu být mají. A vize se začít mají začít uskutečňovat, mají se začít dít. Vy máte sklízet, už se nemáte zaobírat novými vizemi, spíš jenom využívat tu manifestační energii toho online semináře, aby se ty vize jako začali odžívat. No tak. To bych řekl, že je docela pěkný. No ne. Tak. Já myslím, že to takhle nechám. Že to tu takhle nechám. Jako ten vějířek, ať to tu pěkně působí. Tak. Nevím, teď mi chodí vzít čakrový karty. Chodí mi, co se bude dít ve vašich energetických tělech v průběhu těch 5 týdnů. A vytáhnu po jedné kartě na každý týden a vy si je můžete zapsat teď do svého pracovního sešitu. To je zajímavý. Chodí mi tato a ještě jedna. A tato to je. První týden. Vedlejší čakra lokte. Tak, můžete si to zapsat.
ní vám nic neřeknu, protože, jak vidíte, karta je prázdná, co znamená, že k tématu vedlejší čakry lokte nemáte přístup, ale budou se čistit v průběhu prvního týdne. Druhý týden máme druhou čakru. Vědomně a s vděčností si užívám všech smyslových radostí, které mi dokáže poskytnout mé tělo. A možná si myslíte, nebo možná jste si mysleli, když jsem tady hovořil o erotice, že se to nehodí, ale máme to tady právě potvrzené. A doporučoval bych vám zapsat si to vědomně a s vděčností si užívám všech smyslových radostí, které mi dokáže poskytnout mé tělo. Tak. Ale chodí mi k tomu zmínit jednu věc. Moje maminka se často ptá. Chutná ti to? A já se na ní podívám a řeknu, sotva jsem snět první sousto. A když jsem byl malý, tak to bylo pořád. Nestrkej. Jak to jíš? A teď, když mi táhne na 40 a žiju sám, tak si doslova a do písmene užívám všech smyslových radostí, i co se týká třeba jídla. Takže jím a srkám. A nebo mlaskám. A tím dávám najevo, jak se vychutnávám to jídlo sám sobě. Když bych to přehnal, tak pak by se vlastně maminka nemusela ptát, jestli mi to chutná. Protože bych jí s radostí ukázal, jak moc mi to chutná. Tak to je jenom klíč k tomu, jak si užívat všech smyslových radostí, které vám dokáže poskytnout tělo. A může to být také energie údivu. Ha? Začít vydávat zvuky. Začít vydávat zvuky náležité jednotlivým emocím, bez toho, aniž bych říkal slova. Například. Nechat promlouvat zvuky. A před usnutím. A moje tělo chce dělat zvuky. Taky budu vydávat. Když mě to potěší, vědomě a s vděčností si užívám všech smyslových radostí, které mi dokáže poskytnout mé tělo. A stejně tak, když si budu masírovat nohy. Ježiš, to mi dělá příjemně. Tak na tohle to nezapomínejte. To je v druhém týdnu hodně akcentované. Možná i proto, že... Možná i proto, že ten druhý týden je o uctívání sexuálních prožitků. Tak, třetí týden. První čakra. S láskou přijímám všechny oblasti svého bytí, které mi umožňují přežít. Takže si to zapište. S láskou přijímám všechny
všechny oblasti. A já to píšu s váma, proto, abych na vás nespěchal svého bytí, které mi umožňují přežít. S láskou přijímám všechny oblasti svého bytí, které mi umožňují přežít. Co vám k tomu chodí? To je zajímavé téma. Co říkáte? A je to vlastně na třetí týden, kdy budeme svolávat střípky našeho srdce. S láskou přijímám všechny oblasti svého bytí, které mi umožňují přežít. Si čekáme, jestli mi k tomu něco přijde. Ale je docela možné, že i pro mě tu má zůstat něco tajemstvím, aspoň prozatím. Možná se nám to otevře v tom třetím týdnu. Nemusíme všemu rozumět teď a tady. Čtvrtý týden, vedlejší čakra lokte, takže je vidět, že čtvrtý týden se dostáváme a dostáváme k prvnímu týdnu oklikou, takže to, co jsme energeticky se snažili řešit první týden, se rozřeší čtvrtý týden. Odmítám s láskou a důsledností. Takže vedlejší čakra lokte. Odmítám s láskou a důsledností. Možná někomu toto pomůže při kvantové meditaci léčení tvého srdce, kdy s láskou třeba odmítnete ten ústřižek, který se týká svolávání k modlitbě. Nicméně může to znamenat i cokoliv jiného. To první, co mi tam chodilo, se týkalo odmítnutí toho, co se mnou není v souladu, ale v klidu. Nelíbí se mi, co děláš? Bolí mě to. Pokud v tom chceš pokračovat, tak já tady s tebou nebudu. Jdu pryč a přijď za mnou, až se sklidníš. Například. Nicméně to úplně první, co mi tam bliklo, než se k tomu dostanu, to je na léta. Úplně to první, co mi chodilo, bylo jako odmítnout, odpustit dřív, než je mi požádáno o odpuštění. To je hodně silný, co? No a pátý týden. Vedlejší čakra dlaně. Radostně kolem sebe šířím štěstí. Tak ne, aby vás to napadlo šířit ho dřív. Vedlejší čakra dlaně. Radostně kolem sebe šířím štěstí. Mně přijde, že se to bude pak jenom dít, ale uvidíte sami. Tak. Ještě mě chodí. První týden procesu se vám nemusí dařit do toho energeticky proniknout. Jo, můžete tam mít dojem, že
ať se snažíte, jak se snažíte, tak to prostě nejde a nefunguje a nic necítíte a nic nevnímáte. Může to být součást toho odpojování se, protože ty další týdny to má být o té meditaci. A někdy, když chceme meditovat a víme, že chceme meditovat, tak i přesto musíme překonat to naše ego, které to nudí, které je unavené už jenom z toho, že mám meditovat. Ať už jdu meditovat, když budu malovat, anebo budu meditovat jiným způsobem. Takže vnímejte v tom prvním týdnu ten proces toho svého ega, jo, jak se tam snaží manipulovat anebo bojovat. Já vám tady vytáhnu kartu z nebeské brány, která vlastně nám ukáže stínovou oblast, teda může nám ukázat, uvidíme, co nám ukáže. Jo, kde se to projeví nejvíc, ten odpor k tomu jako vstoupit do toho procesu. Chodí mi tato karta. Princezna. Tak. Princeznička na bále postrácela v korále. Tak se na to mrkneme. Co nám říká knížečka? Nacházíte-li se právě mimo svůj střed, zrcadlíte druhé lidi a jejich sny. Nejednáte podle sebe, ale snažíte se plnit představy a očekávání druhých a tak vlastně vyjadřujete vnitřní povahu druhých a nevidíte svou vlastní jedinečnost. Pro návrat do vlastního středu si uvědomte svou potřebu ztotožnit se s láskou samou. Vyzařujte ji a dávejte a přijmejte její odrazy. Energie lásky se pak zrcadlem zmnohonásobí. Struny lyry v rezonanci. Ještě je tady pěkná věta. Za myšlenkami, které říkají, co je dobré a co špatné, existuje prostor. Tam se s tebou setkám. A ještě mi chodí, že vám můžou pracovat ledviny ten první týden. Jo? Může vás pobolívat prostě v kříži. Tak, já myslím, že takhle stačí u té princezny. Ještě možná ta lyra. Dám vám příklad ze své osobní práce. Některé energie jsou těžce představitelné. Třeba například, když jsem naposledy pracoval s Metatronem, tak jeho energii jsem si právě představoval jako energii prohrábnutí strun. Možná tady to bude praktické s tou sebeláskou a tak. A když budete chtít posílit svoji rezonanci s tím procesem, tak zkuste si představovat ono prohrávnutí těch strun, vytvoření nějaké konkrétní harmonie. A ten zvuk, jako kdyby prošel celým vaším tělem. Když ucítíte vnitřní odpor, nějakou slabost, vztek, něco, co není v souladu s tím procesem, zkuste zahrát na tu liru, tak jako ji máme tady u té princezny. Možná by to mohla být pomoc. Tak. Chodí mi tady teď ještě připsat pačulik,
jako olejček, který jsem doporučil, myslete na něj. Ještě mi teď jako alternativa chodí Rescue Remedy. Rescue Remedy, pokud byste nevěděli, jak se to píše. A to by mohla být taky ještě alternativa. Tak. Andělský tarot, dobře. Kam nás zavede? Co ještě potřebujeme vědět k tomuto procesu? Hakamiach, moudrost. Nechává v nás růst intuici a moudrost. Když hledáme, nacházíme moudrost také v naší skutečnosti. Bude nám jasný nejhlubší smysl lidského vývoje a uvědomění. Moudrost celého lidstva je naším zdrojem inspirace. Když ji můžeme vnést do našeho každodenního života, půjde náš vývoj dál. Kdo nalezl zdroj svého života, stane se nám inspirujícím pramenem, který občerstvuje jiné. Moudrost ale také znamená nespoléhat se na mínění druhých. Vzniká božské vedení v našem nitru. Jdeme do sebe, přemýšlíme o své vlastní podstatě. Skrze toto stažení do sebe se rozvíjí více intuice a spirituality. Můžeme trpělivě a s důvěrou vyčkávat výsledek našich snah. Mně přijde, že jo, že je to energie, která nás má vlastně sklidnit, že je všechno v pořádku a že můžeme s důvěrou vyčkat, co ten proces přinese. Tak, ale zbývají nám tady ještě nějaké karty. A možná jste ten typ, který potřebuje pro svoji práci nějaký vhodný kámen. A já si tady přimíchání tady budu myslet na to, který kámen pro celý tento proces. A jakože máme jeden olejček, tak který jeden kámen pro celý tento proces, už ho tady máme, je nejdůležitější. Rubín. Rubín. Dobrý zejména pro štíry, posílí nám čakru základu a tady samozřejmě nejsou žádné informace, to jsou, nejsou diagnostické karty, to jsou minerálové karty. Nicméně, rubín, to je zajímavý, protože v jednom z úvodních videí nám také rubín vyšel, stejně tak rubín byl i v jemném transformačním procesu a rubín, to je také jméno mého otce, jako duchovní jméno, rubínový učitel. A já cítím rubín jako světlo v temnotě. Tak já vnímám rubín. Jako světlo do temnoty. Takže rubín je tu jako doporučený pro tento proces. Pokud nějaký kámen, tak tento. A chodí mi teď vzít anděla. Nebo se to je andělský klíč. Andělský klíč. Pokud, a teď ten klíč.
si jakoby vytáhnou do popředí. Ty karty se tak jmenují. Andělské léčivé symboly andělů. Je to 49 klíčů pro vstup do světa andělů. Takže teď toho anděla, kterého vytáhnu, bude představovat jeden specifický klíč, jeden specifický léčivý symbol, který vám může v průběhu tohoto procesu pomoci, když si ho budete malovat. Můžete si ho namalovat třeba do dlaní, na chodidla, nebo na nějakou oblast těla, která vás pobolívá. Měli jsme tady hodně zmíněné ty lokty například, tak třeba i na loket. Zkrátka je to léčivý symbol, který vám nejvíce pomůže v celém tomto online semináři. Možná také v době, kdy se budete cítit v neklidu, v nejistotě, v úzkosti. Anděl tvůrčího slova. Učím se, abych svým pocitům dal výraz. A mě to vede znovu k tomu, vědomně a s vděčností si užívám všech smyslových radostí, které mi dokáže poskytnout mé tělo. Přičemž na kameře to není tak vidět, ale vlastně tento text je stejná barva, krásně tyrkysová jako tady. A já tam pořád vnímám ty zvuky. Jo? Nicméně vám přečtu i tohoto anděla. Pomocí tohoto anděla se učíme pracovat na tom, abychom překonali jazykové bariéry i překážky jakékoliv mluvy a mohli vyjádřit to, co nám leží na srdci. Velmi často raději nic neříkáme a mlčíme, protože se domníváme, že něco nevyjádříme tak dovedně, jako například náš partner. Vnímáme naše pocity, ale často hledáme slova, abychom se správně vyjádřili. Tím si ale vytváříme určité hranice a omezení. Tento anděl nám velmi dobře pomůže, abychom naše myšlenky velmi kreativně a výrazně sformulovali do slov a naše emoce vyjádřili tak, aby byly každému srozumitelné. A mě tam ještě chodí, že si ho vlastně můžete namalovat vždycky, ten symbol, než půjdete k jednotlivým inspiračním bodům daného dne v tomto procesu. A vlastně mi chodí, proč ne, proč každý ten bod skutečně nepojmout tak, že si ty věci řeknu nahlas. Však já žiju sám, už velmi dlouho, a také si věci říkám nahlas, proto abych je zvědomil, abych si je uvědomil, abych věděl, co a jak. Takže anděl tvůrčího slova. Další témata, která jsou spojena s tímto andělem. Zpěv, herectví, texty, hrát divadlo, psát paměti, dopisy, deník, neverbální kontakt. Chodí mi, můžete si zpívat a vůbec to není na škodu. Konec konců já jsem vám doporučil i nějaké mantry, které jsou nad rámec sice tohoto online semináře, ale pokud byste chtěli, zpívejte si je. A tak, jak vám to přijde, kdy vám to přijde. Jo? Herectví. Chodí mi, nebojte se chodit mezi lidi. Obvykle u těch dálkových procesů to bylo doteď jako, že jsem si dělal prostor sám pro sebe, pro svoje cítění vnímání. A mě tady chodí u tohohle, že jako mám chodit mezi lidi. Že to není, že se mám zavírat doma s tím procesem. Jo, že si v něm mám jako chodit a být v těžké energii a pořád něco řešit. Ne, choďte mezi lidi, bavte se, i na koncert klidně běžte, i do toho divadla, do kina. A neverbální kontakt, tak jako nám ukazovala tahle karta, dívejte se lidem do očí. A hovořte očima. Smějte se očima. A buďte smutní očima, když na to přijde. Tak. Jo, já cítím, že takhle to stačí. No, a teď nám tady zbývají, přátelé, mahjongové karty a věštecké tyčinky. Tak to jsem teda zvědavej.
co se z nich dozvíme. Tady vidíte, že posvátná moc karet nám pomáhá ujmout se vedení nad svým životem. Tak tato. Jednorožec. Tak mi dejte chvilku, já ho tady najdu. Předvídavost, čestnost. Jednorožec v čínské mytologii patří mezi znamení vlády dobrého císaře a bývá mu přičítána schopnost vidět do budoucnosti. Tuto schopnost prý dál dědí smrtelníci, kteří hledí na vodní hladinu ozářenou světlem jeho planoucího rohu. Proto je hlavním významem karty jednorožec schopnost předvídat události. Občas to symbolizuje dar jasnozřivosti, ale mnohem častěji to vyjadřuje přirozenou rozvážnost, jež některým lidem umožňuje být před soupeři vždy o krok napřed. Takoví lidé mají vrozenou schopnost posoudit druhého s neomylnou přesností a říká se, že do lidí vidí, i když tato vlastnost není vždycky vítána. Zase ty oči tady. Ještě mi chodí pod touhle kartou, že můžete mít v průběhu celého toho procesu intenzivní pocit, že se na vás koukám ve dne v noci. A to nebude jenom pocit. Já tady skutečně jako pracuji s oltářem Imr Vere. A nevím, jak bych to lépe řekl, jako sice má svůj noční a denní režim, ale víceméně svítí pořád. A jsou chvíle, kdy pracuju s magickou hůlkou, s magickými oleji, se zaříkáváním, a doplňuju na ten oltář různé energie, které mi zrovna přijdou. Vždycky se řídím svým pocitem. Ale v každém případě já si teď vezmu na pomoc z oltáře například. Teď vezmu tři, ale jich tady asi, nevím, plácnu 20, 30. A takhle tam za každého z vás bude jedna ampulka. Jak vidíte, mám tady takhle štítky se jmény a s daty narození. Tak každá ta ampulka potom představuje jednoho z vás v procesu. Mám vás na oltáři. A ještě mi chodí vzít jednu tu ampulku. A vlastně, když potom s vámi pracuju, tak já si beru ampulku nějaké příslušné barvy, toho, co to je fialová, takže vím, že člověk si čistí korunní čakru. Pak má barvu lísteček a vidím, to je růžový lísteček, takže to máme srdeční čakra. Takže tyhle ty dvě čakry jsou tady akcentované. A když vás vezmu do ruky, tak často takhle na vršek té ampulky právě aplikuju magické oleje. Magickou hůlkou, nevím, jestli znáte, počkejte, já si ji podám. A pak, když pracuji vlastně na oltáři, magickou hůlkou přímo takhle na vás poťukávám a říkám vám, Pepíčku, vstávej, začni trošičku makat, já úplně cítím, že tady jsi to ještě nepochopil. A vlastně to jsou momenty, kdy vy potom sedíte u stolu, úplně to s váma trhne a řeknete si, tyjo, teď mě to přišlo, jak to mám udělat. Že v průběhu toho online semináře budete mít spoustu takovýchhlech trhnutí, kdy vám najednou něco přijde, najednou budete mít pocit, že vás něco nakoplo, anebo naopak, taky tam může být úplně opačná energie. A to třeba, když vás přikryju. Třeba vás přikryju takhle růžovým šátkem, přikryju vás takovou růžovou peřinkou a v tu chvíli to je jako nedělej, že víš všechno. V klidu tej nohy nahoru a odpočívej. A vždycky se řídím svým pocitem. Jo? Já to tady trošku zlehču, ale jenom abyste věděli, že tímto způsobem s váma na dálku pracuju.
A i to vlastně představuje ten jednorožec. Jo. Je pravděpodobné, že se vám budou vyjasňovat věci a možná i proto. Tady máme toho Oriona, protože tím, že se dostáváte do vyšších vibrací světla, a to je to, kdy říkám, že doplňuji ten oltář různými energiemi, tak se navyšují vaše vibrace a váš vnitřní pocit se projasňuje a tím, že se projasňuje, tak se vám projasňují oči, jako duchovní oči, a vy vidíte, jo? A vy vidíte, co máte dělat, jak máte jednat, jak se máte zachovat. Tak, to k jednorožci, dobře. A na tady těch věšteckých tyčinkách, na těch teď leží nejtěžší úkol. Věštecké tyčinky, a tím to tady pro dnešek uzavřu, věštecké tyčinky nám řeknou, s čím můžeme počítat. S čím můžeme počítat. Jako když nic jiného, co se nám podaří. Tak teď jsem opravdu zvědavý, přátelé. Teď jsem opravdu zvědavý. S čím můžeme počítat, když nic jiného, co vám všem tenhle online seminář přinese. Zdá se, že moc příslibů to věštecký tyčinky dávat nechtějí. Se na to podíváme. Je to věštecká tyčinka 52. Nevím, jestli se vám to zaostří, abyste to dobře viděli. Asi ne. Co? Vidíte to? No, asi. Jo, 52. Ještě bude záležet, v jakém rozlišení vy exportuju video. Pojďme si přečíst 52. V královském kanálu pluly lístky s milostnými básněmi, jež napsala dívka ve službách krále. Student jí odpověděl stejným způsobem. A tak alespoň lístky svedly milence dohromady. I když na vás čeká štěstí, může trvat mnoho let, než se vyřeší vaše současné těžkosti. Očekávejte postupné zotavování z problémů, ne náhlé vyřešení. Nejspíš zjistíte, že nejlepší podporu vám poskytnou přátelé. Zvažujete-li, zda máte navázat nový vztah, nastala ta správná chvíle, neboť tento nový vztah vydrží dlouho a bude úspěšný. A k zamyšlení, mezi vámi a tou druhou osobou se otevírá zdánlivě nepřekonatelná propast. Přesto ji můžete překlenout. Buďte upřímní ohledně svých citů a uvidíte, zda upřímnost přinese nějakou změnu na druhé straně. I kdyby nepřinesla, zachovali jste se správně. A mně přijde, že to je docela pěkný, protože to je věžba stojící při zemi, říká, že nemáme očekávat příliš mnoho, zároveň nám nechává trochu naděje na to, že se věci vyřeší a osamělým může přinést někoho nového a těm, kteří mají vedle sebe nespokojeného partnera, tak zdá se, že i tady je klíč k řešení. No tak. No a my se v těch nadcházejících týdnech potkáme už jen v řízených meditacích. Nechodí mi vlastně provázet vás tím procesem, že bych vám dodával další a další informace. Možná bych chtělo
zmínit ještě to, že všechny meditace, které vás čekají, si můžete procházet opakovaně. Bude záležet jenom na vašem pocitu. Někomu bude stačit, když si tu meditaci projde jednou, někdo bude třeba tu meditaci dělat každý večer. Nechám to na vás, dejte na svůj pocit, nic není dobře, nic není špatně. Pátý týden se setkáme takzvaně u oltáře, v zastavení pro srdce, kde si pro změnu ten proces shrneme pomocí karet, tak jako jsme teď ho rozhrnuli. A ještě vás poprosím o jednu věc, byť máte povolenou zábavu a tak, tak vás poprosím o maunu v duchu, nezdílejte se mnou vůbec nic po dobu těch 5 týdnů. Berte to jako svůj vlastní proces se všemi jistotami a nejistotami. Pokud byste tápali, doslova a do písmene tápali a nevěděli, jak dál, tak mi písněte. Ale nezdělujte mi žádné svoje pocity, co to s váma dělá. To všechno si odžijte. Ten prostor ke sdílení dostanete až na konec. Má to svoje důvody. Potřebuju, abyste byli uvnitř sebe, sami se sebou, zároveň žili svůj život ve svém vlastním rytmu. A nerozbourávejte ho tím, že mi budete v průběhu psát. Není to úplně obvyklé, jako v případě dálkových procesů se mnou, ale tady cítím, že je to potřeba. Takže až se setkáme u oltáře pro zastavení srdce, nebo jako zastavení pro srdce, jsem to řekl možná špatně, tak teprve pak vám sdělím, kdy a jakou formou se mnou máte sdílet. Aby to nebylo málo složitý. Tak jo. A snad jen ještě po celou dobu toho dálkového procesu je vám k dispozici vaše osobní energetická kapsle, kterou vytvářím v momentě, kdy mi přijde vaše objednávka, dávám si vás na ten oltář s tou ampulkou a už si s váma začínám pracovat. Takže od doby, kdy vám přišel doklad o zaplacení, skutečně už v tu chvíli si můžete žádat o energii pro tento proces. Nedělejte to složitě, požádejte si o energii od Rajneeše, v dálkovém procesu návrat tvého srdce. Tečka. Tak jak často budete žádat, tak vám ta energie bude chodit podle potřeby. Já to pak vždycky cítím, energii doplňuji, takže neberte ohledy na to, kterou denní nebo noční dobu žádáte, kdykoliv můžete. Dobrá. Takhle to už je všechno. No a já se budu těšit příště a příště nás čeká bodhi meditace. Tak zatím.